Jaroslav Jandl. Reprezentuje jezdecký klub Semice. Dále se připraví David Heikl, Milan Domes, Petr Novák, Vladimír Moudrý, Petr Vašic, Josef Hrouda a jako poslední Jiří Nesvačil junior. Zvonina má Jaroslav Jandl. Jaroslav Jandl dokončil druhé kolo v čase 117,77 vteřiny. V prvém kole byl bohužel vyloučený pro nedodržení trati, takže ten výsledný čas je 117,77 vteřiny. Druhého kola. Jako druhý se nám v druhém kole představí David Heikl.
čas 147,59 plus 5 vteřin k tomu. To byl výsledek Davida Heitla. Předvedl nám ale jinak bezchybnou jízdu jako první. Nyní bude startovat Milan Domes za jezdecký klub M plus M Pastviny. Součet Davida Heitla z obou kol je 313,06 sekund vteřiny. Velkém zaváhání s časem 142,98 sekund vteřiny. Jeho výsledný čas z obou kol je 258,79 sekund vteřiny. Do arény vyjíždí Petr Novák, reprezentant Národního hřebčína Kladruby nad Labem. Petr Novák dokončil prvé kolo s pátým nejrychlejším časem, který byl 110,40. We'll be right back.
Novák dokončil se 4 chybami v čase 104,63 vteřiny. Výsledný čas z obou kol je tedy 235,03 vteřiny. Jako pátý bude startovat Vladimír Moudrý. Vladimír Moudrý je rovněž reprezentantem Národního hřebčína Kladruby nad Labem. Čekáme na opravu překážky číslo 8. Je to velká škoda, protože Vladimír Moudrý dokončil prvé kolo s časem 109,21 vteřiny, který byl čtvrtý nejrychlejší. Thank you.
v čase 110,73 vteřiny plus 10 vteřin penalizace. Takže výsledný čas obou kol je nyní 229,99 vteřiny. Což zatím stačí na první příčku průběžného pořadí. Jako šestý v pořadí startuje Petr Vlašic, který reprezentuje Ranč Ladná. Petr Vlašic dokončil prvé kolo v čase 105,83 vteřiny průběžné pořadí po prvním kole. V průběžném pořadí se držel třetí příčku. Zvonil má Petr Vlašic. Výsledný čas obou kol je 212,96 vteřiny. Řadí se tedy na první příčku průběžného pořadí. V kolbišti ho vystřídá Josef Hrouda, který startuje za sportovní klub Staj Afrodita Němčice. Thank you.
4 setiny vteřiny nejrychlejší čas, který jsme zatím viděli. Přičítáme 10 vteřin, takže ten výsledný je 105,34. A celkový čas z obou kol je 203,64 setin vteřiny. Nyní budeme nastartovat posledního startujícího, kterým je Jiří Nesvačil junior. Jiří Nesvačil reprezentuje Národní hřebčín Kladruby nad Labem. První kolo dokončil v čase 95,36 setin vteřiny. Zanedlouho odstartuje poslední startující této soutěže a také dnešního dne Jiří junior Nesvačil a již má zvoněno.
úkol Jiřího Nesvačila je 188,77 vteřiny. Přeju, to dá, no, ale jako premiéra super. Hodí koně to hodí moc hezky. Děkuju. Gratuluju. Jsem neviděl vůbec. Fakt jo. Něčeho jsem vůbec neviděl.
To nevadí, tak ale diskuze. Děkuju. A jak jsme vzali to Ačko? A pro vítězství si dojel Jiří Nesvačil junior. Děkuju. Moc hezký. Tak si to hodíme nějak na tom šamarínu. No. Děkuju, blahopřeji vám. To máte pár řediteli. Gratuluju. Mezi nohy. Pod nohy. Děkuju. A pohár. Jde vám to nějak pohár. Pohár do ruky. Pohár do ruky. Já tam nějaký skvůr, tak to nerozumíte. Všem dekorovaným soutěžícím gratulujeme a Jiří Nesvačil junior nám poslední umístěné zavede do 6. kola. Dokončil s názvem téměř 10 vteřin nám prezervovákem a výstěným pásem. Jiří Nesvačil junior proměnil svůj první start v zimním jezdeckém poháru České jezdecké federace ve vítězství. Jak jste si užil závod na domácí půdě ve Slatiněnech? Tak já jsem moc spokojený, užil jsem si ho strašně moc. Koně fungovali jak měli. Mám takovou složenou čtyřku, která moc spolu nechodí. Mám tady jedno mladýho, dva zkušenější. Jako já spokojený maximálně. Kolik času bylo na přípravu k tomuto závodu? Já nějak speciálně přípravu na halovky nemám, nebo ani nějak nevyhledávám, protože soustředím na venkovní sezónu, takže, abych řekl pravdu, tak já třeba čtyřku velice málo momentálně. Dnešní závod ve Slatiněnech byl z hlediska čtyř spřeží velmi výjimečný. Startovalo hned 8 účastníků a 3 z národního hřebčína. Co to pro vás znamená, takováhle krásná účast? Tak já bych hlavně byl maximálně rád, kdyby taková účast byla na letních závodech, protože přece jenom ti diváci a všichni okolo zaslouží. Výrazně tomu pomohl právě pořádající národní hřebčín, kdy se zapřáhly hned 2 černé čtyřky. Určitě víte podrobnosti, znamená to, že pravidelně budeme vídat právě i černé čtyřky od letošního roku zase na kolbištích? Tak pokud já vím, tak takovej cíl je a když to klukům půjde, jen tak dál. Vy jste dopředu deklaroval, že neplánujete pravidelné starty v rámci zimního jezdeckého poháru, opravdu, že se soustředíte na venkovní sezonu. Nicméně dneškem jste se pravděpodobně kvalifikoval, nebo téměř 100% jste to kvalifikoval pro finále, tak přeci jenom účast ve finále v Královicích při jezdeckém festivalu zvažujete?
Tak budeme zvažovat, probereme to s celým týmem, uvidíme, jaký bude plán další a všechno bude záviset na tom, co bude za koně, jak kvalitně a kolik koní vlastně per Rudolfův pohár. Na tom všem prostě bude záležet Královický dvůr. Hlavní cíl tedy pro letošní sezonu je co? Hlavní cíl pro mě je účast na velkých mezinárodních závodech, World Cupech a mistrovství Evropy v našem kraji. Tak držíme palce, ať se dál daří. Děkuji moc.